král, který věřil, tím mužem byl král Jakub I, že se ho snaží zabít temné síly. Tady na tom hrobě je černobíle vyvedeno prohlášení, že jeho dva synové byli usmrceni, a to zlou praxí a čarodějnictvím. Vyhlásil po celé Británii, jakou moc ti Satan nabídl, válku čarodějnictví. Existuje jeden popis, který hovoří o lese skůlů, kde jsou v podstatě jen upalováni lidé v obrovském množství. Hon na čarodějnice je jednou z největších nespravedlností v britské historii. Hon na čarodějnice. V sobotu ve 20:25 na CS Mystery.